jsem za babku letenku do ráje. Trochu jsem přemýšlel, zda vůbec pravá je. Bylo 11:45, kol přišel právě včas. Z tlampače nad námi ozval se klidný hlas. Letadlo do ráje odlétá. Dostal jsem instrukce, padák a espresso. Hráli jsme karty a šlo ESO na ESO. Ty ses tak snažila, aby nám utek čas. Z lampače nad námi ozval se klidný hlas. Letadlo do ráje přilétá. Nevím sám, jak dlouho jsem tam byl. Je marné to líči, stejně bys nevěřil. Ráno jsme zaspali a na nic už nezbyl čas. Ahoj, ahoj. A někdy zas letadlo z ráje odlétá. Pomalu stoupáme v kruzích nad